Chtěla bych touto cestou moc poděkovat Honzovi z jachta.chorvatsko.cz za pomoc s výběrem lodě na naši první podzimní jachtařskou dovolenou. Honza nám chytře poradil, na co se při výběru zaměřit, třeba nutnost vytápění lodě, když jedeme na konci října, a také s námi velmi ochotně konzultoval všechny naše požadavky. Nakonec jsme si vybrali malou čártrovku v chorvatském Boriku a i s tou jsme byli nadmíru spokojeni. Majitel byl velmi ochotný a vstřícný. S lodí nebyl jediný problém, byla v perfektním stavu. A když jsme se svým amatérismem rozbili vinčnu, tak majitel ochotně dorazil a dal vše do pořádku. Naše první jachtařská dovolená díky Honzovi určitě nebyla poslední a my mu touto cestou chceme moc poděkovat a posíláme video, které to naše užití dokumentuje. Děkujeme!